jako. Hezké nedělní odpoledne, vážení diváci. Moment! Dnešní film pro pamětníky uvádíme na vaše četná přání a v televizi má dnes premiéru. Čini, to jsou viny, viny, slovenčiny. Rada ministrů Sovětského svazu vydala zprávu, v níž se uvádí. V uplynulých 24 hodinách pokračovaly na černobylské atomové elektrárně práce spojené s odstraňováním následků havárie. 23 minut po jedné ráno 26. dubna 1986 dělilo Evropu od nejhorší jaderné katastrofy už jen několik sekund. Čtvrtý reaktor jaderné elektrárny v sovětském Černobylu právě explodoval. Katastrofa v Černobylu přinesla smrt a nemoci. A načas zpochybnila, zda vůbec má smysl získávat energii z jádra. Radioaktivní prach unikl z reaktoru a šířil se vzdušnými proudy přes Bělorusko do centra Evropy.
Skutečná noční můra ale teprve přišla. Ráno 26. dubna filmovala KGB zpustošenou scénu nejhorší jaderné havárie v dějinách. Ten, kdo natáčel tento odtajněný film KGB, musel dostat velkou dávku záření. Druhý den se lidé v Pripjati oficiálně dozvídají to nejhorší. Pozor, pozor. V černobylské atomové elektrárně došlo k neuspokojivé radiační situaci. Kvůli zajištění naprosté ochrany lidí a v první řadě dětí bylo jako dočasné opatření přijato rozhodnutí evakuovat obyvatelstvo z okolí Pripjati dnes 27. dubna od 14 hodin. Trvalo celý týden, než bylo evakuováno všech 135 tisíc lidí. Radioaktivní záření bylo tak silné, že způsobilo skvrny na tomto filmu. Bylo vyhlášeno 30-kilometrové zakázané pásmo. Pásmo ustrnulé v čase jako moderní Pompeje. Na likvidaci následků havárie se podílelo 600 tisíc lidí. Pracovali v pekelných, často chaotických podmínkách, ale s nesmírnou statečností, aby ochránili okolní svět. Mnozí z nich neměli žádný ochranný oděv. Všechno, čeho se dotkli, bylo radioaktivní. Jedovatý mrak se mezi tím šířil přes hranice napříč velkou částí severní polokoule. Radioaktivní prach, smytý deštěm do půdy, kontaminoval rostliny, zvířata a lidi. Havárie měla velký politický dopad na Sovětský svaz, který zažíval éru glasnosti. Jak všichni víte, nedávno nás postihla tragédie, havárie v černobylské jaderné elektrárně. Voda průzračná, jak láska má. Prázdná pláž, píseň v mou. Chtěl jsi mi to říct, a v tom začne hrát. Můj zákon skladnosti. Diskotéka není snad, naše tání něžností. Nabízí tolik věcí, jen tak namátko, naláká kolem jdoucí malou nádherou. Zabudli jsme na jej jméno. Rybička se vloudí. Nikdy nevíš, co máš. Nikdy nevíš, co ztrácíš. Nikdy nevidíš za rok, kam cesta se stáčí. A tak si říká, lásko,
lásko, v trnové růži, lásko, která krásně chladíš. Aha, aha, ty nechceš uletět, aha, aha, pro tebe nejsem svět, aha, aha, tak ty jsi balónek, aha, aha. Už dost jako! Můj, to se víš, na půl dnešní noc prostě. Můj, to se víš, včera bylo už pozdě. Sám tvou a jenou zónu, tak se zdej, tak se mi zdej. Druhý týden marně toužím, já snad sama zavolám. Chobotnice z druhého patra jsme začali natáčet daleko od domova. Rodina Holanových. Ano, tihle čtyři budou teď déle jak rok rodinou, i když jenom před kamerou. Milan má ještě dlouhé vlasy. Zítra už je jako Honzík mít nebude. První filmovací den, první klapka. Potom už jich následovalo jenom 4856. Jediným zahraničním spolupracovníkem byl Japonec pan Seishi Kato. Pane Kato, animátor musí mít velikou představivost, že? Herecké nadání. Existuje tu něco podobného, jako při herecké tvorbě. Určité převtělení do role, ovšem stylizované. Jsem šťastný, že mohu pracovat v zemi, která je velmocí v loutkovém filmu. Také v ateliéru, kam jsme se v zimních měsících uchýlili, pracovali obě tvůrčí složky souběžně, zatímco se zelená a modrý projížděli na lodičce. Honzík a Eva s hrůzou prožívali svůj únos. Všimněte si prosím tohoto muže. Pachatel se vrací na místo činu. Zasloužilý umělec, spisovatel a scenárista Ota Hoffmann. Když se to tak procházím a dívám se kolem sebe, zjišťuji, že mnohem jednodušší je vánoční trh napsat do scénáře, než ho postavit jako dekoraci se vším všudy, s káděmi, s kapry, se stánky s ozdobami, ale přiznám se, že je mi to strašně dobře. S
Seriál byl dotočen, sestříhán a opět rozdělen do stovek malých kotoučků. Ty budou sloužit jako podklad pro 5 jazykových verzí, natočení hudby a zvuků. Zde dostává filmové dílo svoji konečnou tvář, proto se střih právem řadí mezi nejdůležitější složky umělecké tvorby. Režisér Jindřich Polák. Na Barrandově je několik desítek střižen, ale tahle se od ostatních liší. Ovšem jenom pro ty, kteří věří na pohádky. Nebo alespoň mají rádi. A opět je zima. Leden roku 86. Na rajské pláži je 30-stupňové vedro. Za okny barrandovské synchronní haly nefalšovaný sníh. Rodinka Holanových se opět sešla, aby alespoň ve zvuku prožila ještě jednou portugalské dobrodružství. No, přidejte! Přidejte! Ještě, no! No, ještě jednou! Teď to nejde! Přidejte! No! No! To chce šutr, pořádný šutr. Ach, spojka, plyn, prostě to chce trochu citu. Já ti to někdy vysvětlím. Co mi chceš vysvětlovat? Komponisté patří mezi ty tvůrce, jejichž tvář zůstává pro diváka anonymní. Škola na okraji Prahy. Ahoj, Želendo. Ahoj. Jak sem chodíš do školy? Do 8. třídy. Máš moc učení? Díky vám. Jak to díky nám? Jo, ty jsi zameškala, víš? No, a moc nemálo. A jak to teďka děláš? Doučuješ se? Když jiný jsou venku, tak já se učím. Vidíš, a to si každý vždycky myslí, ta se má, jezdí si po světě, no. Celý den jenom legrace to filmování a ty to musíš nějak dohnat všecko. Všecko se musím naučit. Takže dneska odpoledne jaký je program? Učení. Učení. Aha. A ostatní jdou sáňkovat. No. A co do budoucna? Jaký herectví. Jsou plány? Konzervatoř. Tak moc tě držíme palce. Díky. Ahoj. Ahoj. Davide, koukej, na tomhletom lístku, krom bráchy se podepsáčí. Je to tu stejné, jak u flíku místku, jen pozdrav, že nese hrus. Tak mám za sebou první perný den, a ty neze. Víš, ty napíšu až zítra, zas jedeme dál, zatím čau. Milane, jak to máte? Připomíná vám to někdo neustále? No, připomíná, protože já, jelikož dělám práci, že chodím hodně po zákazníkách, po firmách, tak každou chvíli se mi stává, já nejste to vy, a lidi mi pozorujou, koukají. Je to i nepříjemný, no. Jako nepříjemný a proto už chcete tenhle ten zájem od koho? To byste tak, si musel udělat plastickou operaci. No, to už jsem o tom přemýšlel taky, no. Zatím bude stačit kýbl na hlavu snad. No, já si vybavím to, že když jsme je právě vypouštili, ano. Tak mě tam maskerky nakaply nějaký, aby to vypadalo jako slzečky, že jo, takový nějaký ten volíček, který se krásně leskne. Vy jste neplakal sám od sebe? Ne, ale mě to udělalo nějaký zánět spojivek nebo čeho. A já jsem pak 2 hodiny, když se to furt točilo, že jo, tak já jsem tam furt plakal prostě a nešlo to zastavit. To je pohádka pohádek! Dávek a já už se, ano. Já jsem jakmoliv lidně to... Sehnal jsem jí, to tak vy máte radost, vy to vidět nemusíte, co je tam. Ne, rozbalte, trhejte. Dneska večer budu modelovat. Mají radost, je to dobrý. Vědavá, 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 na tom nic
ruky v našem azylu. Svět se zbortí a my dále budeme litovat dnů, kdy ty jsi byl tam a já tu. Ha, ty jsi až tam, lásko, já zase tu. Z toho lásky vím, řekl jsem tenkrát, vem si ten dár. Jdem láskou na bytí a nádrž s tou žít je po okraj. Tak jdem, s nemládím opití, vždyť láska to je nebe, peklo, ráj. Vždyť já jsem tvá stála, šťastná i zmála, stále tvou ženou. Nešťastným vrátit smích, chladem prak přehlízá, změnit tvůr. Dneska strejda scházíš tam, jak chcou. Hej, lásko má s neznámou adresou, blízko tě zde se má. Čas pláví dá. Thank you.
mezi námi lásko je silnější než my dva. Co ty, když já jsem jen tvá? Pojď, dáme řeš, pojď, klukáš ze školy. Jsem rád, že ty, kámo, slyším, říkej cokoliv. Pojď, dáme řeš, to nás pobaví. Co si bude přát? Klidně vstávám, že jsi blízko mě, překonávám, co výborně, jenom lásky tvýku a tam mě odnáte. Vykřic král, bleskem stromy káčí, hromy tisíckrát, my však dál letíme jak práci, tryskem závodní. Tvoj časa, oči svědčo nám postačia, prezradí nás prav na šata, už jsme měšané, tvoj časa. Slunce pálí čím dál míň, hádej. Je svadlejch kytek stále víc a právě takový jsme my. Proč naše láska zdá se pryč? Dřív za zemi, mohli jsme se vznášet výš nad zemí, měli jsme se potkat dřív a spolu první závrať mít. Měli jsme se potkat dřív o pár let, nesmíme teď otálet, asi nám nestačí jen z lásky žít. Já z kamene dál očima říkám, bych být
být víc než přítel tvůj. Dej si říct a chvíli stůj. Kamarád mě schází čím dál víc, víc než táta dá se říct. Byl to malý špun ze sousedství, co sám nabídnul mi své přátelství. Jednou větro, když na to přijde, stál je to hlídej, když mám ti lásku jednou větou. Byl to zkrátka, pouchnu jak zátka, stýno jak vítr jednou větou. Tvou věžnou vůni, můj věčný vůni, podsad ti můžu jednou větou. Máme si co říct a je toho víc a máme nač se ptát. Na tom nesejde, začít právě těm, jenom mít něco rád. Jenom mít něco rád. On měl tak smutný pohled, mluvil s tichou zinou. Jednu tenisku měl modrou a tu druhou zelenou. Říká jí, pojď, zavřem oči, budem snít. Potom nejspíš poznáš, jak je krásné žít. Lásko strávená, to ní popáre, když snívám já. Lásko zoufavá, koukni po šesté, když zpívám já. Jedu čas, jen ať mi pláto od toho stříká. Jedu čas, když na nás je rukává. Jedu čas, a co se lásky naší týká, tak jen proč, aby svou jistou přežil zda. Trochu vás nehlas. Se někdy stává. Taky hned co říct? Povídá se, že máš nějakýho chlapa. Slova jen nic víc. A ty se ptáš, co já? Jsem zdráva, jak se mám? No žijem, jak se dá. Mamo, to je pro ty bony, ale za Česku. Znáš to přece sám. Aha, takže po pětinu. Děkuju vám. Udělali jste mi radost. To jsem opravdu nečekala. Já jenom tak náhodou jdu kolem divadla, vidím, že je tady nějaká sláva, nakouknu dovnitř a najednou slyším svoje jméno. Jdu dál, teď se ptám, jsem to já? Nejsem to já? Jste to vy. Jsem to já? Ale... Promiňte, ani na to nejsem připravená, jsem jen tak, jak jsem si odskočila od plotny. Pak se ten zázrak stal, navzdory dešti jsem splál. Očích dva plamínky, těma si mě celou noc řál. Hrtěnkou na zrcadle rád. Shall I score?
Milečku, nevíš, kde mám občanský průkaz? To se dozvíš zítra v relaci Federální kriminální ústředí. No a teď už opravdu hezkou, ničím nerušenou, dobrou noc. Ještě tě chci upozornit, že mezi 2 a 3 hodinou bude technická přestávka. To víš, léta běží. Obraz a dobrý zvuk vítejte při sledování části záznamu z písňového festivalu v italském Sanremu, který se uskuteční na jaře příštího roku, tedy roku 1987. Ano, už s takovým předstihem získáváme záznamy s italskými písničkami. Odečítá, náš klub je snad zázrak, všem dává na frak, už odečítá, když si udělá chvilku pro nás obilku a odečítá, hlavu ve tvaru tykve, vysoké IQ už odečítá. Odečítá. 3metrová jámo, řekni mi, kdo tě tu vyhloubil, to teda byl debil. Ty, jámo, ty, jámo, ty, jámo. Já zas nejdu spát, zas mám řeč s mámou, dlouhou řeč, co končí ráno. A svět mi rukama tleská, jsem roztomilá a hezká. Když se načančám, když se načančám, když se načančám. Jen já jsem princezna tvá, ta, která udělá
jako. Tak s Bohem, lásko, já jedu dál. Už týden jedu kolem známých míst, doma sníh, tady jižní karneval. Z mých pohledů budou si pošťáci číst, s Bohem, lásko, já jedu dál. Kam se to řídí dnešní svět? Co lidi nutí zabíjet? V tom lidském úle, bez dobré vůle, nebude pro nás žádný let. S láskou má svět naději, s láskou se stíny říkat ne, mě vůbec bát se nemusíš.
abys byla nejlepší, stačí to jedno jediné, jinak budu muset ohlídnout se po jiné. Abys byla nejlepší, stačí to jedno jediné, jinak budu muset ohlídnout se po jiné. Hej pane disjokej, koukej se na displej, trochu to usíná, stejně nás nevnímá. Je tady s támhletím, pořád byl nesmělý, až na ní promluvil minulou neděli. Tak tady v diskotéce lásky splanou a někdy mají trochu krátký děj. Trvají chvíli a pak nashledanou, co my s ním děláme, pane disjokej. Tak tady někdy dojde k seznámení a ty nám tomu všemu hudbu hrej. Co bylo minule, už dávno není, co my s tím naděláme, pane disjokej. Veď láska mě nosí, nikdy žiaden nápis, rozdá sa pre všetkých, s tým sa darmo trápiš. Pobolte myšlienky, zobrete do pestí. Oh,
zelený modrý chobotničák. Opravdu! Světne tuší.